půjdu první, chvilku počkejte, já půjdu. Dávej na ní pozor. Hlídej ho, jak si vlastně. Počkejte. Hostage. Hostage down. Bude hostage down. Máme velmi dobrého, zkušeného střelce. Vepředu. Víte, Michal ukazuje doleva. Musíme jít. Se napadá, že jsem byl triko. Mám jít za Michalem? Je tady prales jak v Amazonce. Jsme vynervovaní. 30 stupňů Celsia. A my pod palbou. Ale následujeme pořád dál. Je to náročná výprava. Nohy rozchozený, munice skoro navlhlá, ale my s úsměvem pokračujeme. Vidíte tam? Náš, tady tenhle. Jsme pod palbou. Jsme pod palbou. Hlásím pod palbou. Tam je. Náš je postřelen. Hlásím postřelen. Mám tady druhého. Sestřelný oba dva. Michale, máš 15 sekund? Co? Máš 15 sekund? Hostage! Hostage! Hostage down! Podám ruku tady. Podám ruku, jo. Tak, dobrý, děkujem. No, protože tam máš.